natáčení jsem přišla dřív, protože jsem si na holky vymyslela úplně luxusní prank. Dneska totiž budeme dělat palačinkový dort a já jsem se rozhodla, že bych ho trochu vylepšila, aby holkám hodně chutná. Tady máme všechny věci, co na to budeme potřebovat a já každou z nich trochu upgradeju, aby ta chuť byla prostě top. Třeba Nutella bude mnohem lepší s pepřem. S pepřem, to je dobrý. Tak jdeme na to, profesore Prasátko. Jako první osolíme palačinky. No a když už mám tu sůl, tak co kdybychom ještě něco osolili, prosím? Jahody? Mascarpone? No, tak jo, tak jdeme na to teda. Dobrý, je tam asi kilo soli. A když už rovnou dělám to mascarpone, tak co by se tam ještě hodilo? Třeba majolka, jo, ta tam pojde skvěle. Tak. A ještě křenovku, protože ta je dobrá i na chleba, i na jahody. Tak mi to tam popadí. Holkám fakt chutnat. Tak, mascarpone myslím, že máme hotový. A teďka jdeme vylepšit Nutellu. A do té, jak jsem říkala, se hodí pepř. Dobrý. Teď to zamíchám. Pepřovou Nutellu máme hotovou. A teď jdeme na jahodový topping, tenhle, a ten bude s příchutí tabaska. Svačinka pro holky. Jej. A teď čokoládový topping a do toho dáme pepř a protože soli nikdy není dost, tak i sůl. Tak jo, jdeme na to. Asi si pčíknu. Tak co mám udělat s marmeládou? Pálivou paprku. Jo, tak to se tam hodí, tak to můžeme. A dál? Sůl? No tak jo, tak dobře jsi mi poradila, tak jdeme na to. Co kdybych trošku ochutnala? Hnusný. No, ale dobrý, teď to má být hnusný. Teď to je dobrý, že to je hnusný. Yeah. Tak a je to. To bude dobrý dort. Jo. Holky přijdou až za půl hodiny, takže to si ještě stihnu zajít i na zmrzku. Máme tady hromadu palačinek, který budeme muset namazat. Tak jo, holky, poslední jahu. Tak jo, pak. Jdeme na to. Ten vypadá tak skvěle, já už ho chci ochutnat.